moderátory DVTV, obléká Anthonys. Změní Apple Vision Pro svět, jak ho známe? Já se domnívám, že ano, že se dočkáme. Ty brýle fungují jako brána do digitálního světa. Dneska tak funguje náš počítač, náš telefon, náš tablet a ty brýle nám ten svět dejí blíž k očím, takže myslím si, že ano. Jak blíž k očím? Jak moc? Tak asi na, centimetr nebo dva. Reakce se dělí na dva tábory. Jedni skutečně mluví o revoluci a trendu na dalších 10 let, jiní mluví o lyžařských brýlích za 80 tisíc, které toho moc neumí. Kdo tedy podle vás má spíše pravdu? Ono vlastně obě dvě ty skupiny mají tak trochu pravdu, protože se na to dívají z různých perspektiv. Já si nemyslím, že konkrétně tenhle produkt změní svět, tady ta generace, ale máme tady nový trend a možná za 5-10 let tohle bude něco, co budeme běžně používat. Bude to tenčí, bude to opravdu ještě víc vypadat jako lyžařský brýle, nebo možná jako normální brýle, který dneska používáme, když jdeme na sluníčko, a tam ta revoluce už bude. Je potřeba tady to vnímat, jako když přišel první iPhone, nebo když lidi chodili, si pamatujete, s telefonama v takové ty kufříky a telefonovali, tak ono to nevypadalo moc dobře. Já pamatuju Walkmany. No, já taky teda. Jo, a to byl začátek a je potřeba to vnímat v nějakém jako kontextu a spíš jako trendu nebo nějaký trajektorie. No a chápu to ale dobře tak, že Apple při prezentaci neukázal, jak kvalitní je zobrazovaná grafika uvnitř headsetu. Ukázal to, co tady vidíte, by měl být ten výstup, který dostanete v těch brýlích. Teď samozřejmě, tady to byla prezentace pro novináře, ale řada novinářů, youtuberů, influencerů už měla možnost ty brýle vyzkoušet přímo po té prezentaci a v podstatě reportují, že ten výsledek je velmi podobný. Ano, když se zamyslíte a vezmete svůj telefon, zapnete kameru, tak to, co vidíte na displeji, je velmi kvalitní. Jo? Takže oni vám v podstatě jsou schopní ten podobný zážitek dát do těch brýlí, což je mimochodem na tom unikátní oproti konkurenci. Takže to podle vás nemusí být nemilý střet potom nakonec s realitou? Nebo respektive tedy s virtuální. Toto záleží na tom, co si tam pustíte, ale obecně je to způsob, jak prolnout, jak mixovat skutečnou a virtuální realitu. To je mimochodem druhý unikum, protože většina firm dělá virtuální realitu. Zavřou vás do bubliny a jste tam sama a teď vám do toho promítají nějaký obsah. Apple vlastně jde z druhé strany a začíná mixovanou realitu. To znamená, vidím prostředí kolem sebe, ale do toho prostředí jsem schopen přidat digitální vrstvu a s tou nějak pracovat. Představení Vision Pro se přirovnává k historickému okamžiku, jako bylo představení prvních Macintoshů. Je takové přirovnání tedy podle vás na místě? Určitě, jako Macintosh, iPhone. Je to... Takhle, za 10 let si řekneme, že to možná byl stejně revoluční moment. Já samozřejmě nejsem schopen predikovat, jaká bude budoucnost. Já se domnívám, že tady to je opravdu začátek něčeho nového a že se dostáváme sféry, kdy teď byly na vrcholu mobilní telefony, chytré telefony, ale už jsou na vrcholu docela dlouho a nic moc se neinovuje. Že tady to je ta nová vlna, kdy počítač dostáváme blíže k tělu. Ať se nám to líbí nebo ne, je to za mě něco, co budeme v budoucnosti používat. Apple v době, nebo byl v době Steve Jobse znám právě pro své revoluční keynote při představování už zmíněných Macintoshů, iPodů nebo prvních iPhoneů. Dokazuje tedy Apple, že na to pořád má, je to tak? To je dobrá důležitá otázka, protože tady to je éra Tima Cooka. Tim Cook, který nastoupil po Steve Jobsovi, za mě měl možná jednu z nejtěžších rolí jakýkoliv CEO na té planetě, protože přebrat firmu po Steve Jobsovi si nemyslím, že ne každý úplně chce a uspět si myslím, že je velmi náročný. Tady to je jeho první produkt, který může dokázat, že se mu podařilo to, co ta firma říká, je v té DNA té společnosti jakoby z hlediska inovací posouvat dál. Tady ten produkt se vyvíjel 7-10 let, mají tam 5000 patentů a všechny ty technologie jsme už v části mohli vidět v iPhonech, v Apple Watch, v Macích, takže oni jako vzali těch x let vývoje, těch stovky milionů, miliardy dolarů, kteří do toho nasypali a z toho vypadá ten produkt. Ale je to velmi důležitý zásadní produkt pro Tima Cooka. Ten potřebuje uspět. Jak by v praxi tedy mohlo používání virtuálních brýlí vypadat? Měli bychom je mít dlouhé hodiny na hlavě a pracovat s nimi tedy podobně jako s počítačem anebo s telefonem? Já si nemyslím, že v první fázi se bude jednat o náhradu telefonu. Myslím si, že telefon pořád ještě nějakou dobu bude zůstávat to osobní zařízení, které je velmi dostupný. Tady to je za mě něco podobného jako iPad. Jo, máte ho, použijete to pár hodin denně, kouknete se na film, vyřídíte si nějaký e-maily, ale není to něco, do čeho koukáte 8 hodin v kuse. A už i ta baterie, která tam je dvouhodinová, tak pro mě je to spíš věc, kterou lidi na začátku budou používat pro zábavu. Znamená, chci se podívat na film a chci mít stejný zážitek jako v IMAXu, ale nemám doma kvalitní televizi, tak na to mám tyhle ty brýle. Potřebuji pracovat a potřebuji 6 obrazovek a nechci si kupovat 6 monitorů. Fajn, můžu na to použít tuto technologii. Gaming velmi pravděpodobně bude následovat, to znamená hraní her, možná fitness.
a tak dále. Jo. Čili to, co jiný virtuální reality už jakoby nastavili jako směr, mm-hmm. tak se domnívám, že Apple bude schopen vytěžit právě tou kombinací, že má hardware, má software, má služby, který v podstatě tomu zákazníku je schopen doručit. To, co vidíme tady na obrazovce, je tedy to, co nám přijde, když si ty brýle objednáme, pokud byste to mohl trochu popsat? Ty brýle budou dostupné v roce 2024 jenom pro USA na začátku, že já nechci tvrdit, že tady to dostanete v tom, mm-hmm. v tom packagingu, ale už teďka ty brýle jsou funkční, to znamená, lidi je mohli testovat a předpokládám, že tam dostanete brýle, kde tady máte v podstatě, to je velmi zásadní, tady máte vnější displej, na kterém se zobrazují vaše oči, což bude na začátku vypadat trošku strašidelně, ale ono je to vlastně strašně za mě zásadní, protože vy si ty brýle můžete nechat nasazený a přitom komunikovat. Což u normální virtuální reality musíte sundávat mm-hmm. a vystoupit. Tady se to můžete nechat, ty lidi vidějí oční kontakt a tak dále, což je jako klíčová technologie. Důležité je, aby tahle ta část vlastně těsněla a byli jste opravdu jakoby ve tmě. To je další věc. Vevnitř máte samozřejmě, nebo tady ještě máte 12 kamer a hromadu senzorů, který vám vytváří ten prostorový vjem, protože vy vlastně všechno vidíte skrz kamery, ale má se to tvářit, že když se podíváte na svoji ruku, tak to vypadá jako v reálu. Mm-hmm. Jo, takže tam je to taková mezivrstva, pak to trekuje vaše oči, takže vy třeba ovládáte to rozhraní, který tam je, že se jenom na něco podíváte a takhle zmáčnete prst a ukazováček a tím potvrdíte tu volbu. To je jakoby nejpřelomnější způsob, jak věci ovládat. Když budete chtít vyhledávat v Google, tak se podíváte na vyhledávací políčko v Google, jenom se na ně podíváte a začnete mluvit a ono to, co říká, přepíše a vyhledá. Čiže jako strašně zásadní a ty kamery, které jsou tady kolem, právě vidí to gesto a nemusíte dělat takhle před sebou, mm-hmm, ale máte to podél těla, jenom prostě vytvoříte to gesto. Tady máte reproduktory, které vám vytváří prostorový zvuk, které je zásadní u virtuální reality, protože když se něco stane v tom virtuálním prostoru, vy musíte vědět, že to je tady tím směrem a ne jako někde vedle. Potřebujete prostorovost, aby se podívala tím správným směrem, to je klíčový. Tady máte odkaz kabel k nabíječce nebo k externímu adaptéru, který má vydrž 2 hodiny, což je jako velmi komentovaná věc. Stačí to? Ano, dovedete si představit, že byste byl zkrátka neustále napojen na ten kabel, protože 2 hodiny nestačí ani na dokoukání filmu. Vy jste tady zmínila Walkman, taky jste měla Walkman a ty sluchátka byly připojený kabelem. Kdyby ten kabel šel do počítače, tak řeknu, že to je špatně. Pokud ten kabel si dám do kapsy, tak to nevnímám jako zásadní problém, protože se s tím můžu libovolně pohybovat po bytě nebo po kanceláři. 2 hodiny, já si myslím, že na začátku nikdo nebude dělat 2 hodiny v nějakém virtuálním prostředí. Takže u prvního prototypu nebo u první generace mi to přijde v pořádku. No a co tepelně nebo vlhkostně? Mm-hmm. Důležitá otázka, tam samozřejmě máte, to je zase věc, kterou Apple dělá roky. Mají procesory, které máte v počítačích Mac, které mají maximální výkon a přitom berou minimum energie, nezahřívají se. Takže vy tam sice budete mít nějaký, možná tam budou větráky, ale předpokládám, že nebudete zapínat, nebudete je cítit. A zase ta látka a tak a celý to provedení musí být takový, abyste se v tom samozřejmě necítila nekomfortně. A nedokážu vám říct, jestli tak doopravdy bude. Ty dema, které lidi měli možnost vyzkoušet, byly 30-minutový a nikdo nemluvil o tom, že by se v tom potil nebo že by se spustily větráky. Ale povězme si za půl roku nebo za rok, kdy ten produkt bude dostupný. No ale stejně, když se na to podíváte, samozřejmě jako budete mít prostě něco přes hlavu, představa, že jste v tom 2 hodiny, není pro vás a potom třeba i déle. Není ta představa pro vás nekomfortní? Já s virtuální realitou, nebo ji testuju roky, protože už je dostupná na řadě platform, ať už je to Meta, Sony a tak dále. A většinou dobu, kterou jsem vydržel ve virtuální realitě, byla tak hodina. A to, co tam na tom bylo nejnáročnější, je, když se v tom virtuálním prostředí jakoby pohybujete, ale vaše tělo zůstává fyzický. Což je nejnáročnější pro oči a pro mozek, protože se děje něco, s čím nepočítá. Jo. To, co Apple tady prezentoval, je vlastně opak toho. Vy tam jste pořád statická, anebo se pohybujete kombinaci s tím mixovaným prostředím. Takže já si myslím, že to nebude takový problém, že to opravdu jako, že to zvládneme. A zase berte to tak, že jenom to rychle dovysvětlím, jak nad tím přemýšlí Apple. Jo. Oni na trhy většinou vstupují jako poslední hráč, ale vědí, že mají jeden výstřel. Oni nemají moc produktů. Ono, když jako vydáte produkt, tak si zrovna takovouhle věc docela odchytíte, protože by bylo hloupý, kdyby vám lidi po uvedení produktu, který nasypete hromadu peněz, řekli, že se v tom nedá hodinu vydržet. To jako nemá smysl ten produkt vypouštět. Jo. Takže úplně se tohohle nebojím.